Jak můžete vidět, tak nacházím se před Kauflandem v GTA 5. Ano, přesně tady někdo vytvořil Kaufland u GTA 5 a my se na něj v tomhle videu podíváme. Každopádně ještě předtím dejte like a odběr a já myslím, že rovnou můžeme jít na video. Hned na začátek říkám, že tohle není žádná placená spolupráce. Popravdě mám možná radši Lidl, každopádně to je jedno, udělal tady někdo Kaufland, takže se na něj můžeme podívat. Každopádně, kdybyste mi z Kauflandu chtěli něco poslat, tak klidně můžete, jako nestěžoval bych si samozřejmě. Ale my už jdeme samozřejmě k tomu samotnému Kauflandu. Můžeme vidět, že je to teda nahrazený Mega Mall. Normálně v GTAčku je tady Mega Mall a teď ho nahradil Kauflandem. Tady to můžeme vidět na ceduli, Mega Mall Kaufland. A tady koukám, že nechali část ze staré cedule, tyhle zlevněné šperky. Každopádně, co je tohle? Jasně, Kaufland. A parkoviště, OK. Přem se omlouvám, kdyby se občas trošku sekalo, ale tohle je 5M server a není zrovna nejlíp optimalizovaný, takže za to se omlouvám. Každopádně nákupní vozíky, můžem si je vzít? Škoda, asi nemůžem, co? No a nemůžem, škoda. Každopádně ještě jsou tady auta. Tady máme nějakou dáči. Co když do toho auta nasednu? Dobře, neviditelný dveře. Každopádně interiér taky není úplně propracovaný a jezdit s tím asi úplně taky nemůžu. Škoda. Tohle je auto potom z GTA 5, to je LG Retro Custom a tohle je další nějaká Dacia, s tím můžu jezdit. Ne, s tím taky nemůžu jezdit. Ne, tak s ničím nemůžu jezdit, škoda. Jo dobře, dobrá poznávačka, Kaufland. Tak si myslím, že už bychom mohli jít do toho samotného Kauflandu. Takže tady vidíme welcome. Jo, dveře se mi takhle pěkně otevřou. Dobrý, takhle posunovací dveře. A tady teda můžeme projít a jsme v samotném Kauflandu. Co je tady? Jo, tady se můžu prohlídnout práci, takže tady můžu pracovat. Každopádně my sem nejdřív jdeme jako zákazník. Tady máme teda bakery. Neboli nějaký to pečivo. Můžu si něco koupit? Asi nemůžu. Každopádně jasně, teď nějaký chleba, bagety a tak dále. Co máme tady? Tady máme nějaký ovoce, ale taky si nemůžu nic koupit. Vidím, že ceny jsou v eurech. To se asi dá očekávat, když to není český server. Každopádně jo, zase nějaký ovoce. Tyjo, mají ho tady nějak hodně. Potom tady máme teda lahůdky, máme tady teda sýry, maso a nějaký salámy a další věci. Potom tady máme, co je tohle? Jo, to je maso, akorát zabalený. Jako ten model Kauflandu tady mají dost dobře udělaný. Potom co tady máme? Tady máme nějaký juicy, tyjo, to jsou přímo z Kauflandu, tam vidíme to logo. To je docela hustý, že si s tím dali tu práci. Každopádně jasně, mlíko, to je hodně mlíka. Celou uličku tady s tím mají. Jo a tady další mlíko, dobře. Každopádně jo, potom tady máme teda samoobslužný pokladny. A máme tady i reklamu na tu aplikaci, tu tady bohužel asi mi nemůžem, co? Ne, tady nejde ani vytáhnout telefon, takže aplikaci úplně mít nemůžem. Jo, takže Ečkem si teda otevřu. A jo, já mám plný košík teda. Kde si tady můžu vzít košík? Nebo to mám k něčemu přijít a jako vzít si to? Nebo možná tady jsou. Možná tyhle si půjdou. Můžu si ho vzít? Ne, nemůžu. Ty venku mi nešly, co třeba tyhle ty? Ne, nemůžu se vzít, škoda. Tak jak mám nakupovat? Teďka jsem sem přišel a dalo mi to teda práci. A mám být teda nějaký řezník. Tak dobře, tak jdeme tam. Nakupovat budeme asi později. Já tady asi tady musí být nějaký hráč. Já jsem tady teď sám na tom serveru, takže úplně nemám koho obsloužit. Tak se podíváme, co tam je dál. Jo, dál tady máme teda. No tady máme pokladního. Ale to je asi taky k ničemu, když tady nejsou žádní lidi. Potom máme teda head department, nebo nějakého manažera, potom uklízeče. Tak uklízet bych tady něco mohl, ne?
Jasně, teď mi to napsal, že jsem teda začal směnu a že mám jít do práce. No tak jsem tady, co tady mám ale dělat? Jo, jsem a jo, tady mám uklízet teda, OK. Jasně, takhle. Tak to tady pěkně uklidíme. Jo, dobře, tady už asi hotovo. Teďka tuhle uličku ještě. Ještě tady. Tady je to asi uklizený. Ale nedostal jsem žádný peníze. A tady nevidím žádný checkpointy. Asi ne, asi je uklizeno. Tak jdeme vyzkoušet nějakou jinou práci. Tak, teď jsem teda do toho řezníka znovu. A uvidíme, jestli tady můžeme něco dělat. Já tady jako úplně nemám koho obsloužit. Jo, ale já tady asi nic dělat nemůžu. Tady nejsou žádný lidi. To je docela škoda. Tak, jakou práci budu mít tady jako ten manažer? Asi taky žádnou, protože tady nikdo není, že jo? Jo, a teďka jsem teda doplňovač zboží. Takže teď mám doplnit zboží tady. Jo, jasně, mám jít do nějakého traku teda. Kde najdu trak? Nebo nemám jít do nějakého skladu vevnitř? Tady by mohl být sklad. Tady ty dveře. Jo, jasně. Já už to tady vidím. Jasně, tady jsem vzal teda ten merchandise. A jo, jasně, tady je ten trak. Můžu ho nějak řídit? S tou krabicí, jak tam lezu? Ne, nemůžu ho řídit, škoda. Dobře, tak tohle co donesem teda na ty poličky do těch regálů. Nevím, jestli je dobrý to tady mít úplně takhle otevřený, ale dobře. Tak dáme to sem. Tak zapíšu si to. Všechno si tady zapíšu. Jo, já můžu dělat dvě práce najednou, dobře. Jo, proč mám teď v ruce to koště? Dobře, vezmu se sebou. Jo, tady můžu tohle sučistit. A můžu tady nějak jako nakupovat? Ruce, aby se mi to hodilo. Chci tady nějak nakoupit a ne tady mám pracovat. Dobře, restartnu jsem to teda a uvidíme, jestli už mi půjde nakupovat. Vidím, že tady nějaký hráč. Co se mnou chce prát, nebo co? No, mě zajímá, kde vzal ten nákupní vozík. Můžeme ho nějak vzít? Někdo ho asi vzít musel. Ale kde ho vezmu? Možná počkejte, můžu zkusit ty hlenci, které jsou tady rozházený, ne ty zaparkovaný. Ten mi nejde vzít. Dobře, nákupní vozík mi teda nejde vzít, nevím, jak ho on vzal. Mně to nejde. Ukazuje mi to tady, že jsem zaměstnaný, přitom zaměstnaný nejsem, takže si asi nic nenakoupíme, ale i tak mi to přijde docela zajímavý, že tohle jako někoho napadlo udělat. Vím, je to úplná blbost, ale prostě je docela zajímavá věc. Asi vás to nezabaví na moc dlouho, ale na 10 minut je to určitě dobrý. A jo, tohle co bude teda pro tohle video všechno. Do komentářů napište váš názor na tenhle ten server, jestli to bylo dle vás dobrý nápad. Každopádně taky můžete dát like a odběr a kdybyste mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.